Stein 27, vlastní jménem Petr Adámek, společně s Kellinem a dalšími umělci se řadí k brněnské vlně mladých hudebních talentů, kterou sdružuje sublabel Rychlí kluci, patřící pod label Mycroft. Ale ne všechno je tak, jak se na první pohled zdá. Stein začal tvořit hudbu kolem roku 2017, kdy na Soundcloudu publikoval první dema pod přezdívkou Steinwolf 27. Později si jméno zkrátil na Stein 27. Mezi jeho rané a průlomové singly, které se na Soundcloudu objevily a dostaly se do povědomí, patří zejména Maria, Predator a Planeta Země. Tyto skladby patří k jeho nejstarším a nejznámějším a byly zásadní pro jeho vstup na hudební scénu. Proslavil se singly jako Růže, Maria, Planeta Země nebo Predator, které dosáhly milionových zhlédnutí. V roce 2019 spolupracoval s Kellinem na úspěšném singlu Růže, který vyšel na Kallinově albu Svědomí a na kterém Stein 27 hostuje. Tato skladba se stala manifestem mladé generace a dosáhla velkého úspěchu na streamovacích platformách i v hitparádách. Jejich přátelství začalo nečekaně. Stein vzpomíná, že se poprvé setkali v situaci, kdy mu Kellin pomohl v konfliktu na baru, přestože ho tehdy znal jen z internetu. Byl tam nějaká existence taková nafetovaná, která mě tam začala takhle burcovat, že vypadám jak Machine Gun Kelly a úplně mi tam jsem začal mlátit vozeď prostě a já jsem to tak nechápal. A šel okolo zóna Kellin a já jsem ho znal už z YouTube a znal jsem ho, že dělá hudbu a on to viděl a doběhl k tomu a já říkám, ne, já dostanu, to je nějaký jeho kamarád, já dostanu přes píču ještě od Kellina prostě. A doběhl tam a týpka srazil na zem a zachránil mě tam. Já jsem ho znal ze Soundcloudu, že jo. A říkám si, tak jsem frajer, ještě nemůžu dělat, že tě znám a pak jsem viděl trojka v krvi a... Klíčovou roli v jejich příběhu hraje taky David Kopecký, známý jako D-Cop, manažer a producent, který stojí za jejich hudebním úspěchem. David je nejen jejich profesionálním rádcem, ale i důležitým zpěvovacím článkem, který pomáhá rozvíjet jejich kariéru a zajišťuje, aby jejich hudba měla ten správný zvuk a dosahovala co nejširšího publika. Stein má za sebou 2 oficiální studiová alba, která výrazně ovlivnila českou rapovou scénu. Jeho debutové album Teorie pádu vyšlo v roce 2020 a rychle si získalo pozornost fanoušků i kritiků. O 3 roky později v roce 2023 následovalo album Prezidentův Sexiko, které obsahuje i Habibi, jenže na Spotify překonal 36 milionů poslechů. Kromě těchto alb vydal Stein také několik ep a řadu singlů, mezi nimi například Návrat na planetu Zemi nebo skladbu Addicts, která byla součástí seriálu České televize. Celkově má v diskografii přes 20 vydání včetně remixů a akustických verzí, což dokládá jeho aktivní a rozmanitou hudební tvorbu. Jeho styl kombinuje prvky rapu, emo trapu a alternativní elektroniky, což mu umožňuje vyjádřit širokou škálu pocitů a nálad. Ve svých textech se nebojí otevírat citlivá témata, od úzkostí a pochybností přes vztahy až po společenské otázky. Stein vnímá svou tvorbu jako způsob, jak sdílet své vlastní životní zkušenosti a zároveň oslovit mladou generaci, která hledá autenticitu a upřímnost. Jeho hudba není jen o rytmu a melodiích, ale především o příbězích, které rezonují s posluchači a pomáhají jim cítit, že v tom nejsou sami. Ve veřejném podcastu se otevřeně svěřil, že kvůli předchozímu užívání alkoholu má poškozené ledviny, což je pro něj vážná životní výzva. Zeptala se mě, kolik že vám je? A já, 24. A ona, tak to jsem ještě neviděla tohle. A já, je to špatný? A ona, no, jako, jestli příští rok nechcete zemřít, tak jo, no, jako, a já, tak jo, no. Kromě toho se Petr stal otcem a má syna, který mu přináší novou radost a motivaci do života. Dokonce na Twitchi streamoval hry jako je LOLko nebo Among Us. Dnes už se věnuje především živým koncertům a vystupuje na velkých scénách, kde dokáže předat energii a emoce přímo svému publiku. Budu rád, když zvážíte odebírání tohoto kanálu.